Více jak 2 miliony korun vyčlenilo ze svého rozpočtu Staré město na rekonstrukci další z ulic. Jedná se o blízké okolí nově budovaného náměstí Velké Moravy, tedy ulici Zelniciusova. Už před 4 lety tady byla zrekonstruovaná kanalizace. Slovácké vodovody a kanalizace teď vyměnily přípojky a zdejší domácnosti získaly i elektřinu vedenou podzemní sítí. Na tyto práce naváže úprava povrchu komunikací. Vyměníme povrch, to znamená dáme nový kufr, novou vozovku, nové chodníky a vzhledem k tomu, že ztrácíme ty nadstřešníky, kde máme veřejné osvětlení, tak ještě bude ulice osazena novým veřejným osvětlením. Radnice předpokládá, že veškeré práce budou hotovy na podzim, tedy koncem září nebo v polovině října. S touto ulicí tak bude mít město v lokalitě Nový svět, jak se říká, splněno. Pár parkovacích míst tady bude, chodník bude jenom po jedné straně a já chci říct, že všechny ty jakési stavební práce a ty projekční záležitosti projednáváme s občany, takže zhruba někdy v únoru jsme měli sezení na radnici, kdy jsme tady spolu občany seznámili s toho naší koncepci, neměli s tím celkem vyhrady, tak celkem neočekávám nějaké těžkosti a přiznám se, že i ty stavební práce probíhají velmi dobře, co se týká termínu, počasí nám přeje, tak snad to všechno bude kus spokojenosti. Nově zrekonstruovaném povrchu vozovky navíc na konci i začátku ulice přibudou ještě retardéry, které zajistí klidnější dopravu a vyšší bezpečnost chodců.